Koši od první minuty, Koni. Na začátku, jasný. Pojďme, jdeme na začátku, Jonis. Pojď. Jdeme na nohy. A jdeme na balon, pojď. Pojď tam, pojď. Pojď, Marťa, vytáž ho, vytáž ho. Pojď, pojď, hází, hází, Marťa. Ne, jdeme do předu. Pojď, nevadí. Marťa, zpětí. Počkej, pojď, je Firda a Jonáš, pojďte dolů. Pojď, pojď tam, na střed, dělej. Už koni. Pojď. Pojď, Luky, pojď tam jeden. Pojď, proti, vyšší, proti. Pojď, Aďo, dávej, dávej. Pojď, dávej. Pojďme, Betty! Krásně! Jo! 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 Jo!
počkej, počkej. Juni, běž tam, ještě vydrž. Pojď to dostoupit, tam ležíš dozadu. Nechce nehrát, pojď. Pojďme. Záda, Honzo, záda. Balón, Honzo! Pojď, Tom! Pojď, Honzi! Libe. Pojď! Libe, Honzi, pojď ještě! Ještě pojď! Tady máte! Pojď, Mišo. Jonis, Joni, tam musíme. Dobře. No, to čekáš. Tome, půjdeš, počkej, ještě Tome, rok. Pojď to. Tady vám jde jeden. Vojta si jde rozehrát. Počkej. Vojto, jdeš rozehrávat. Tomán, pojď, ale. Tome, s osmičkou. Krásná práce, pane. A zrušil jsem to. Proti! Dobře, dobře, dobře! Na balón, Ivo, do kraje, hnedka! Hlava má, Mišo, máš dva tady. Tome, pojď! Dobrý. Pojď tam, Vojta!
Vem si to. Pojď na malo. Pojď Vojti, pojď Vojti. Dobře, Michal. Ničo, pojď, to je tvůj hráč. Bude se jistit. Dobře, Vojti. Pojď každý, Robin s Tomem vzadu, Koni uprostřed, vepředu je Michal s Jonášem. Pojď, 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 poj
se dotkne balonu, už tam pojď do něj. Oni, ať to nepropadne. Míša, pojď do náběhu. Dobře, Fielda. Pojď tam, pojď, Ivo, pojď, pojď. Výborně, pojď. David, Davidec. Pojď tam, pojď tam. Méně rukou, Ivo. Míša, na svoje. Marťa, zpustujte to. Položte to, pojď to posunout. Tak, chce balón, na balón, chce balón. Na balón. Ty bez zoru, neužte. Škoda, škoda, za vama, za vama. Pojď, Divi, nečekej, nečekej. Koni, ale rychle zpátky, Koni. Yeah.
Ivo, kde krajní? Pojď, bude nákop zase, pojď. Sledujeme hru. Do pohybu. Sledujeme hru. Pojď, Marta. Pojď, pojď, pojď. Nemůže do ruk. Pojďme tam. Pojď, Mišo, máš ho, Michale. Počkej si na něho. Oni si to vezme. Na svoje, Aďo, chlapa, Marťa sám. Vojta, Vojta, hráče. Devět, Ivo. Pojď, Aďo, lesu tam. Dávej, pojď. Za tebou, Tome. Ještě Lukine. Máme, Tome. Nej. Dobře, Mišo, dobrý, nevadí, pojď. Alexi, pojď, Alexi, pojď ještě, ještě pojď. To je ono. Každej! Aďo, pojď, Johy! Johy, pojď tam jít do stovky, tady, Johy! Tady vám jde, Fildo! Tak, pojď na balón! Pojď, Fildo! Dobře, nevadí, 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 Johy! Pojď to posunout, pojď to posunout, Johy! Jdeme na balon zelený.
Seberte. Thank you.
Kice!
Thank you.
Mišo, uspostav. Vidornje, vidornje. Dobro, dobro, ne vađi, ne vađi. Vama, au. Thank you.
Yeah.